Dobrý den, já vás vítám u dnešního živého vysílání a jako téma jsem si pro vás připravila, jak se zbavit úzkostí nebo jak se s úzkostmi vypořádat, protože to považuji za poměrně hluboké a vážné téma. Spousta z vás, kteří mi píšete a kteří se vyjadřujete v komentářích pod mými příspěvky, tak vlastně se svěřujete s tím, že vám úzkosti nějakým způsobem poměrně dost trpčují život a že máte potíže se s nimi vyrovnat a tápete v tom, jak na to. To znamená, děláte si klasické kolečko, většinou to začíná nějakým terapeutem nebo psychologem. Někteří vás navštíví i psychiatra, protože prostě úzkosti dovedou člověka opravdu dostat až na dno jeho mentálních sil a ve chvíli, kdy to zlepšení nějakým způsobem nepřichází anebo se neděje to, že by se to myšlení překlopilo nikam jinam, tak ten člověk samozřejmě stagnuje, upadá do skepse a je mu ještě hůř. Takže já počkám jako obligátně, až se všichni připojíte, až mi dáte nějakou zpětnou vazbu, že mě slyšíte a že mě pokud možno i vidíte a začala bych s tímto tématem, o kterém bych vám chtěla říct pár z mého pohledu důležitých věd, protože se velmi často děje to, že úzkosti lidé vnímají jakoby špatným úhlem pohledu. To znamená, že si je vysvětlují jinak, než by bylo právě pro ně prospěšné a nějakým způsobem stravitelné, než by je to zkrátka mohlo posunout na té cestě k jejich zbavení se dál. Takže já zdravím Ivonku, zdravím Renátu, zdravím Janu, zdravím Simču, Janku, Honzu a tak dále. Vás všechny, kteří se právě nyní připojujete, zároveň vám tedy přeji ještě jednou hezký den. A protože už máme 3:30, tak bych pomalu začala s naším vysíláním. Takže ještě jednou krásný den všem, kteří tady jste na živém vysílání na téma úzkosti aneb zkrátka, kde najít příčinu nebo jak se jich zbavit. Úzkosti jsou poměrně vážné téma, ale vzhledem k tomu, co právě nyní prožíváme za čas, kdy je zkrátka kladený obrovský důraz na kvalitu takového toho našeho osobního vnitřního světa, tak toto téma považuji za velmi aktuální. Ono komplexně, když si to tak vezmeme, tak makat na našich nejistotách, pracovat na našich slabostech, pracovat na našich pochybnostech a tak dále, není jednoduché ani ve standardním režimu. A natož teda nyní, když úplně standardní čas neprožíváme. Ale z mého pohledu je to právě nyní akutně nutné. Protože kdy jindy, když ne teď, byste vlastně měli otočit svou pozornost dovnitř, do sebe sama a začít pracovat s něčím, co vás mohlo dlouhé roky stavovat anebo držet zpátky. V podobných krizových situacích je významný fakt, že lidé ztrácejí svoje jistoty. Z toho potom vyplývá jejich rozpoložení, jejich pocity, jejich myšlenky a následné jednání k jiným lidem. Je to logické, ve chvíli, kdy prostě nám se něco bortí, ať už jde o finanční situaci, o práci, o vztahy, o cokoliv, zkrátka na co jsme byli zvyklí, tak je to pro nás velmi komplikované, velmi těžké. A pokud se to na nás nahrne nějakým způsobem všechno najednou, jako se to teď mnohým z nás děje, tak si sáhneme vlastně úplně na dno svých sil. Samozřejmě pro někoho to je jednodušší, pro někoho to je složitější, ale pokud se odrazíme od klasického středu, tak na nás prostě nyní jsou kladeny mnohem větší nároky. To znamená větší nároky doma, děti nechodí do školy, my nějakým způsobem, někteří nechodí do práce, někteří naopak chodí do práce se strachem, aby to tam všecko bylo v pořádku, někteří přišli o finanční zdroj. Zkrátka, jako ta situace je natolik těžká pro mnohé z nás a komplikovaná, že
V tuto chvíli vyplouvají veškeré naše takové ty prachem zaházené nejistoty v našem podvědomí nahoru. Jsou dva úhly pohledu, které se prolínají. Ten první úhel, jak na tuto situaci můžeme koukat, je o náročnosti. To znamená, můžeme si říkat, že tato situace náročná je, že je složitá, že je prostě velmi komplikované nějakým způsobem v ní obstát. To je pravda. Ten druhý úhel pohledu je o tom, že to je ideální čas k naší vnitřní transformaci, k přehodnocení našich prostě hodnot, našich jistot. Můžeme nějakým způsobem si vlastně snadněji postavit tu naši novou cestu, ten náš nový záměr. Protože ve chvíli, kdy se vám něco zbortí, tak byť to vypadá na první pohled hrůzostrašně, tak na ten druhý pohled jsme ušetřili spoustu času. Protože se bortí věci, které třeba i nefungovaly, ale my jsme neměli odvahu je nějakým způsobem jakoby opustit, ukončit anebo vlastně přiložit polínko k tomu, aby se zbortily. Takže ve chvíli, kdy se vám jakoby zbortí všechno, tak stojíte na startovní čáře něčeho, co můžete využít teda buď proto, že budete myslet neprospěšně a bude vám hůř a hůř a budete neustále myšlenky udržovat u toho, co jste ztratili, a nebo právě naopak se na to podíváte prospěšně a začnete z této startovní čáry stavět něco, po čem jste dlouho toužili. Celá tato situace je vlastně o vašem posílení. Není to o tom, že by vás měla oslabit, že by vás měla udržet na tom dně, ale je o tom, že nějakým způsobem my jsme dostali facku a teď je na nás, jak se k tomu postavíme. Jestli si z toho vezmeme na něco pozitivního a prospěšného a začneme vytvářet něco, po čem jsme dlouho toužili, anebo jestli se nevschopíme, zůstaneme na tom dně ležet a budeme si stěžovat, prostě pobrekávat a nechávat se litovat. Jo? To rozhodnutí je na každém z nás. Negativní emoce, vůbec jakoby negativní pocity, vyplouvají nahoru v každé krizi. V takovéhle jakoby krizi, která tady teď vládne společností, o to víc, a úzkosti nejsou žádnou výjimkou. Oni totiž nemají příčinu v tom, co nás trápí nyní. Hodně lidí si myslí, že pokud nyní jakoby je zaplavují úzkosti, nebo už nějakou delší dobu, jo, týdny, měsíce, roky, to je jedno. Takže to je z toho, že to aktuálně vždycky pramení z toho, co se děje. To znamená, co je jim nepříjemné, čeho se bojí, z čeho mají strach. Většina lidí si to k tomu prostě vztáhne, ale ono to tak vůbec není. Úzkosti jsou skoro vždycky dopadem dějů, které proběhly v minulosti. To znamená, tam byly nějaké okolnosti, které měly důsledek a je zásadní a naprosto primárně nutné tomu porozumět. To znamená, pokud například vyrůstalo dítě v nějaké rodině, kde mu vlastně říkali, že pokud se nějakým způsobem zraní, tak dostane do té rány infekci, tam mu zahnisá, bude ho bolet a tak dále, tak to dítě velmi často jakoby začne panikařit, kdykoliv se mu něco stane. To samé je u malých prostor, pokud budete říkat, že se s někým může zaseknout a utrhnout výtah a tak dále, tak samozřejmě v tom člověku naběhne nějaký strach, nějaká obava, která může vyplout za pár let, například když pojede s větší skupinou ve výtahu, kde prostě bude mít pocit, že už nemůže dýchat, nemůže ho otevřít a ten výtah se nedej bože zastaví. Jo. Tak tam taky naskočí primární taková ta vnitřní úzkost, kdy se začne potit, třást, mít z toho nepříjemné pocity. Vznikají takhle i úzkosti z toho, jakoby vůbec být mezi lidmi, úzkosti z těch veřejných projevů a tak dále. Prostě v hlavě nám jedou po takovýchhlech poznámkách a zkušenostech, které jsme si spojili už v minulosti s nějakým pocitem, šílený scénáře, které stačí potom v budoucnu nebo teď v přítomnosti umocnit konkrétní situací. To znamená, pokud například člověk je tak úzkostný, že se bojí mezi lidi, má problém jít i s košem, prostě zažívá neskutečná vnitřní muka. Třese se, potí se, je mu špatně,
Tak toto všecko, co on teďko si třeba vztahuje k tomu, že já nevím, mu před půl rokem někdo něco řekl, nebo že se připletl do nějakého davu, kde měl pocit, že ten dav s ním manipuluje a on z něj nemůže mít ven, nemá příčinu v těchto věcech. Tohle už jsou jenom ty zážitky, které vlastně tahají z toho podvědomí ty obavy a hrůzy, které jsme si tam nanosili v té minulosti. To znamená, při úzkostech většina lidí volí strategii tmy. To znamená, z čeho mají špatné pocity, z čeho mají prostě pocity, že už to nevydrží, že nemůže dýchat, že jim buší srdce, že se potí, tak tyto všechny situace, které vedou k těmto pocitům anebo emocím, se snaží ze svého života totálně vytěsnit. Jo? To znamená, snaží se jakoby to nevyhledávat. Proto někteří lidé, kteří mají třeba fobie ze sociálních kontaktů, tak radši jsou zavření doma a snaží se opravdu nikam nechodit. Proto někteří lidé vzdají jakýkoliv projev na veřejnosti. Proto někteří lidé jsou schopni omezit natolik svůj život, že nechodí ani do přírody nebo nesportují, aby se třeba, nedej bože, nezranili. A tak dále. Ty úzkosti vás dovedou jakoby dotlačit do úplně krajních hraničních řešení. Bohužel tato cesta nikam nevede. Je to taková ta cesta té slepé uličky, která vám, pokud se takhle cítíte nebo něco podobného prožíváte, v ničem nepomůže. Ta druhá cesta, o které chci mluvit, se jmenuje vlastně strategie BNM a je to strategie braní na milost. Jo, je to taková zkratka, která se mi velmi osvědčila a jde vlastně o takové pomalé, postupné seznamování se s tím, že jde o iluzi. To znamená, že to, čeho se hrozně bojíte, to, na co vaše tělo reaguje tou negativní reakcí, je představa, která se zkrátka nenaplní. Tato cesta je samozřejmě trošku delší, je trošku komplikovanější, ale pokud se dávkuje s rozumem a pokud jde ruku v ruce s tím, že se snažíte pracovat pomocí stop metod s přesměrováním negativního myšlení na to myšlení, které je pro vás prospěšné, tak má úžasné výsledky. Takže hledejte podstatu. Hledejte podstatu, kde se ta úzkost vzala a čím to mohlo začít. Jo? Je to opravdu většinou schované tam, kde byste to nikdy nečekali. Zapátrejte ve svém podvědomí, uvědomte si na různé maličkosti v uvozovkách, které si pamatujete ze svého dětství nebo ze svých prvotních vztahů a tak dále, protože to, co vás teďko tak hrozně omezuje a trápí, tak tam někde má příčinu. A dokud nenajdete tu příčinu, tak na ní bude velmi špatně pracovat. Proto vždycky i apeluju na rodiče, vlastně jsem apelovala na začátku i na sebe, protože člověk v tom vyrostl, nestrašte děti ničím, co se nestane. Protože vaše děti potom budou žít v podvědomí s tím, že se to stát může a může to silný jedinec lehce zpracovat a nějakým způsobem zvládnout, ale třeba slabší jedinec anebo dítě, které si to vztáhne k sobě do toho podvědomí, to nezvládne a o několik let později se prostě začne zcela v uvozovkách nelogicky bát věcí, že to nikdo nebude chápat, ono to dítě dávno zapomene na tady ty maličkosti, jak vždycky rodiče strašívají jejich děti, a potom neví, kde se to v něm bere, ale jakmile se dostane do podobné situace, tak spanikaří. Já si velmi dobře pamatuji na jednoho klienta, který měl šílenou úzkost jakoby z uzavřených prostorů. Jo, nebyla to klasická vyloženě klaustrofobie, ale tam, kde jakoby byl prostor a kde jste mohli získat pocit, že tam je nedýchatelno, začal šílet, bušelo mu srdce, zvedala se mu tepovka, začal se potit, nebyl schopen mluvit, vyschlo mu v ústech. A já to urychlím, my jsme rozklíčovali, že vlastně to začalo tím, když mu bylo 6-7 let a s bráchou se prostě z legrace přischovávaný zavírali do takových těch úložných prostorů do
postelí. A jednoho dne vlastně ten brácha, než to zved, tak řekl, že když to nezvedne, že se tam může udusit, že mu dojde vzduch. No, potom ho otevřel, samozřejmě se nic nestalo a o 8-9 let teprve později se to v něm spustilo, právě když se zasekl někde s lidmi ve výtahu a někdo tam pronesl, že tam přestává být vzduch. Takže tady je ta asociace jasně zřetelná, kdy mu to vlastně v tom mozku seplo. A on potom začal mít tyto potíže a úzkostné pocity i třeba venku, uprostřed náměstí, kde třeba kolem něj bylo hodně lidí, nebo v obchodě, kde najednou jenom vypli klimatizaci, protože už tam bylo příliš chladno, tak najednou měl pocit, že ten vzduch nerotuje, tak mi to sám popisoval. A znova upadl tady do těch stavů. Takže opravdu každá takováto maličkost může v člověku něco zanechat a něco spustit. Takže pokud teď trpíte nějakou úzkostí, tak zkuste, prosím, zapátrat ve svém podvědomí, kde se vzala, kde je ta příčina. Pojďme nalézt tu příčinu, tu maličkost, která mohla spustit to vaše letité trápení. A potom v druhém kroku a pomocí dalších věcí a stop technik, které budou pracovat s negativním uvažováním a které už brzo pro vás mám připravené v mém mini online kurzu. Mimochodem já vám dám opět odkaz k tomuto videu, pokud budete chtít, tak se tam přihlašte a až kurz spustím, tak vám přijde prostě ode mě e-mail, kde se dozvíte veškeré podrobnosti. Tak můžete s těma úzkostma opravdu velmi zdárně pracovat. Otevřete dveře obavám, i když budete muset z vašeho pohledu mobilizovat celou vaši sílu. Protože to, na co myslíte a to, co vás nějakým způsobem svazuje a sfírá a omezuje v té svobodě toho lidského konání, je pro vás neprospěšné a skrze to nevědomě tvoříte životní scénáře, o které opravdu nestojíte. Takže já vám budu moc držet palce. Pevně věřím, že to vyzkoušíte a pokud máte jakékoliv otázky anebo se chcete svěřit třeba ostatním a vzájemně se inspirovat, tak budu ráda, pokud mi napíšete do komentářů pod toto video. Děkuji vám, že jste přišli a budu se na vás těšit zase zítra. Mějte se krásně.